V sobotu 24. června slavil Davelský sbor dobrovolných hasičů 130 let svého trvání. Jakou proměnou prošel sbor dobrovolných hasičů v Davli za svých 130 let? Proměna to je určitě ohromná, protože na začátku se občané sdružovali zcela volně a hasičskou pomoci organizovali vzájemně. Když to dneska my máme v situaci mnohem jednodušší v tom, že máme velkou podporu od městy Davle, takže nejsme odkázaní pouze na příspěvky, které si vybereme, nebo na nějaké půjčky. Samozřejmě doba pokročila, takže i ty nároky na dobrovolné hasiče jsou větší, protože se účastní i primárních zásahů v rámci represe požární ochrany. Jaký je problém u vás v Davli s dorostem hasičským? Tak, konkrétně v Davli problém je, protože tady máme velmi úspěšný sbor dobrovolných hasičů ve Sloupu, což je vlastně část městy Davle, kde nám vychovávají dorost a já doufám, že ty mladí hasiči se zapálí pro tu práci i v poli ty požární ochrany a budou náš stav dále doplňovat. Jinak děti jsou velmi úspěšní, reprezentují Davli i na republikové úrovni, takže bych jim chtěl popřát hodně zdaru a ať je ta práce baví. Jako hosté jsou na slavnosti přítomni zástupci dobrovolných hasičů z Jílového, Hvozdnice, Pikovic, Štěchovic, Čísovic, Velké Lečice a Bratřínova. A také zástupci spolku Vltavanů, Daveláček, Slavoje Vltavan a Trepky. Vítám vás na dalších oslavách konaných pod záštitou městy Davle. Děkuji za propůjčení areálu hřiště Slavoj Davle. A zdravím zde starostu městy Davle, pana magistra Jiřího Prokupka. Dobrý den. Dále starostku 9. okrsku magistru Svatavu Chrastilovou. Dále zástupce okresu Praha Západ Filipa Jankovce. Slovo panu starostovi Prokupkovi. Dobré odpoledne, vážené hasičky, vážení hasiči, vážení hosté. Dnešní den slaví nejstarší aktivní spolek v Davli, sbor dobrovolných hasičů, své 130. výročí od založení. V dnešní hektické době není mnoho lidí, kteří by se chtěli věnovat dobrovolné činnosti, a zvlášť, když náplní dobrovolných hasičů už není jenom hašení požárů a záchranářská pomoc při autonehodách či padlých stromech, ale i činnost preventivní. Předcházení požárů, odborná příprava, brigádní činnost na rozvoj obce, kulturní a sportovní činnost, pořádání plesů a soutěží, účast na vesnici roku a ve spolupráci s ostatními davelskými spolky, pořádání akcí pro naše nejmenší, pro děti. To vše děláte ve svém volném čase. Srdečné poděkování si proto právě dnes zaslouží nejen všichni současní členové, ale i všichni bývalí. Stejně tak jejich manželky a partnerky, které se musí často vyrovnávat s nepřítomností jejich protějšků. Chtěl bych připomenout, že největší pomoc, kterou za poslední desetiletí pocítil každý z nás, byla pomoc při povodni v červnu 2013. I když tato povodeň nedosáhla povodně z roku 2002, opět živel přivodil obrovské škody, abyste se při zachraňování a pomoci strávili neskutečné množství hodin a volného času. Děkuji vám jménem městice i jménem svým za vaši pomoc při těch takto tíživých situacích. Přeji celému sboru minimálně dalších 130 let existence, hodně štěstí a zdraví do dalších let a za vše, co pro Davli a okolí děláte, vám patří náš dík. Dovolte mi, abych zde jménem okresu Praha Západ poděkoval SDH Davle za jeho 130-letou činnost, která je opravdu neuvěřitelná, a jsem hrozně rád a jsem hrdý na to, že k vám můžu patřit. Vaše činnost je nejenom kulturní, ale i ta záchranářská, což je vlastně hlavní úkol těch sborů dobrovolných hasičů. Vždycky, když na tom přemýšlím, proč vlastně sbory dobrovolných hasičů existují, tak si říkám, ty naši dědové potřebovali hasit a udělali si tu svoji jednotku. Pak zjistili, že ta jednotka o těch, já nevím, 10 členech,
že potřebuje podporu. A tak vznikly sbory. Takhle já si představuju, že to je ten účel těch sborů dobrovolných hasičů. A u vás to takhle funguje. A já jsem za to opravdu hrdej. A protože si to jako okres Praha Západ opravdu ceníme, tak bychom vám tady s paní starostkou chtěli dát takový malý čestný uznání, a to je medaile za příkladnou práci. Takže gratuluju a hle, díky moc. Děkuji. Tohle z toho ocenění je opravdu pro celý sbor, takže opravdu děkuju vám všem, kteří jste tady i kteří jste se nemohli zúčastnit. Díky moc.